Jo, to už takhle potvrdilo víc. Jo, no. Thank you.
Necháme to příště, jak jsem říkal. No, tak tež. Pohodě, necháme to potom. Jeden nebo byl blbnout, tak je poslední zda, ne? Tak by si byl třeba nasranej, jo? Nebo tak, ještě. Vidíš, tam je 2:15. Jo. I slabý, tak asi ne, jsi to vyřadil a... No. A je to tam padlo, no. A cítil jsem to nikdy nestalo, jo? To bylo v pohodě, ne? Aspoň ne? Akorát se mi to stalo to, když jsem rychle akceleroval a teď tam kopu rychlosti 2-3, že když to kopneš blbě, tak tam skočí falešně neutra. A jo, nikdy se mi nestalo, že bych, když kopu dolů rychlosti. To je divný, jo. Jako falešný tam skočil, ne? Nebo... Jo, normálně ta motorka jela, motor běžel, motorka jela. Jo, ale vůbec nebyl záběr do kola. To je pak divný, jo. Většinou jako, že je to přesloužené spojíkané a jako tam ne a vytočí se na prázdno, no, že ti to jako vyskočí nebo to. No. Tady ten motor, ale... on mi ztratil zvuk, ne? Já teda moc neslyším, ale přišlo by, jak kdyby to chcílo. A je to docela krizovka, když počítáš, aby s tou brzdnou silou. Jo. A teď najednou tam není. Jo, a to tady, jo. A že tohle brzdí jako dost, ty dvou válce.